Zdravím všechny pazny, tady je Michal Budas, vítejte u dalšího dílu z mé série videí na hru Happy Wheels. Dneska pravděpodobně, co pro vás udělám, nebo než chci, a pro vás, co udělám je, že si zahraju nějaký vaše levely, protože se mi jich tam určitě nahromadilo zase tucty. Tak se na ně podíváme, jo, je to přesně tak, jak jsem se neobával, přesně tak, jak jsem si myslel, takže si zahrajeme něco od vás. Ani když jsem naposledy hrál Happy Wheels, někdy nějakýho 6. nebo 5. něco takového, tak se pustíme ze zora. Zkusím si od každého zahrát aspoň jeden level, takže když tady má fandovec spousta, tak si pravděpodobně zahraju ten, který má nejvíc playcountu od něj, aby se dostalo, tak jakože aspoň částečně zkusím na všechny. Uvidíme, jak to vyjde. Takže jdeme do toho se segwayáčem, já teda samozřejmě, no dobrá, vzadu nic není, nevadí, ani nevím, jak se tenhle level jmenoval, a v názvu to mělo, to nám to teda pěkně začíná, ale já pořád žiju, jo, a pravděpodobně tady bych umřel, mám takový pocit, že možná do tohohle budu muset jít s cyklistou. Tak, hop, ne, žádná bomba, nic takového, protože tady ty věci se nedají zvládnout. Au. Dobrá, já zkusím ještě jednou se segwayáčem, jo? Naposledy. A pak... Pak si vemu cyklistu. Tak to bylo vážně hustý, to mi za to stálo. Nicméně, OK. Bereme cyklistu samozřejmě, protože s tím se to podle mě bude dát dohrát daleko líp, jo, ale, jak to mám přeskočit, pravděpodobně tady vyhodíme Timmyho, tak a tady to budu muset nějak přeletět, což se mi podařilo, OK, už umím lítat, to je jedině dobře, teďka udělám to samý, au. To mohlo bolet, dostat takovýmhle voštěpem do krku. A to určitě bolelo. Opatrně, dobrý. Ty mi dostal pořádně zabrat, ale to... Už jsem viděl cíl. Já už jsem viděl cíl, já trošku jenom... Ne, takhle je ta kamera možná lepší. Víte, jak se hejbe? I když je na tom, na stativu, to je tím, že je tam stabilizátor, který by pravděpodobně měl vypnout, když je na stativu. Jinak to dělá takovýhle blbosti. No to nevadí, proč? Teda, vystřel Timmy, já ti tady nechci. V krku máme šíp, takže bez problémů, protože oštěp nám stejně utrhne polovinu těla, takže nějaký šíp v krku nás nezajímá. No tak, pojď. OK, dobrý, přišli jsme úplně od Timmyho, což je ideální, teď jsme lehký jako pírko. A můžeme si lítat, jak se nám zlíbí. Sakra. Tohle bylo ono. Tady takhle jsem měl ten level udělat, ten minulej pokus. Ne. Jdi pryč. A zase... jsem se zdažil té bombě vyhnout natolik, že jsem spadnul do propasti. To si prostě člověk nevybere. Tak, dobrý. OK. V pohodě. OK. Jak jsem to sakra udělal? Nevím. Ale vyhrál jsem. Myslím si, že moje vnitřnosti se rozhodly, že se proletěj, tudíž spustili ty oštěpy. A já jsem díky tomu mohl vyhrát. Víte, co hrajeme si od fandovce ještě tady ten, co má 1100, protože tam to byl dobrý level. Líbil se mi. Ty saltíčka tady s tou věcí. Já super nejsem jistý, jak to mám udělat, abych se tam dostal. Já vím, že by tam psali, ať mám držet někam šipku. Dobrá, budeme držet šipku. Au, dobrá. Nevadí.
Hop. Tak, au. Au. No tak. Jeďte. Skočte někam. Pravděpodobně. Ty, jak to mám udělat, sakra? Já myslím, že jako musí oni tam nějak jako proletět, vyletět nahoru. Jenže jak? To není možný. Taky mi z nějakého důvodu nejde moc jezdit pozadu. A teď jdu pozadu, i když jsem mačkal šipku dopředu. To je divný. Ow! To je ono. Už jsem na to přišel. Tak, tady rozbiju kadibutku. A pořádně to do nich narvu. A, yes! Yes! Já to udělal! Viděli jste to? Jestli ne, tak doporučuji se podívat. Ohohoho. A zvládnul jsem to. Dokonce i na první pokus, možná. Pokud se nemýlím. Tak, tady zahrajem něco od Rafadose. Ten nám tady dělá levely pořád, takže si to rozhodně zaslouží. Tyjo, kde to jsme? Já mám pocit, že jsem v něčem. Nějakým hadovi, věštěrce. Pravděpodobně v hadovi možná. Fuj. Když hadi mi zase úplně tolik nevadí. Rozhodně lepší, než být pavoukovi teda. Okej. Okay. Au! Hej! Co jsem s tím měl udělat? Už jsem přišel o chodidla. Chodidla docela potřebu k tomu, abych musel chodit. Ale ne, abych musel jít na Segway. K tomu samozřejmě chodidla nepotřebuji, takže v pohodě. Ty, já jsem dostal... Co jsem to dostal za Segway, tyjo, že se mi rozpad. Hned, když jsem chtěl vyskočit. Dobrá. Chodidla jsou v pohodě. Nepotřebuji, jak už jsem říkal. Zvláštní, že mi tam spadnou úplně vždycky. Ne, já nechci rozbít. Hej! Jak to mám sakra udělat? Teď jsem si nerozbil chodidla. O co sakra přicházím? Teď už jsem si rozbil celou nohu. No, rozbil. Zlomil a utrhnul skoro. Au! Ne, už zase! Za prvý, to není fair. A to je všechno. Není to fair a není to možný, jak se to pořád snává tady to. Že na tom jednom místě chci vyskočit. A zlomí se mi celý Segway. Poslední pokus tomu dám. Pak si zkusím přečíst, jestli k tomu levelu Rafaros něco nenapsal. A pak zjistím, že je to prostě nad mý možnosti. Protože nemám absolutně tušení, co se tady po mně chce. A co? Vážně? Takhle umřu? A je tam něco napsaného k tomu, Rafarosi? Ne. Digestive tract? OK, tak promiň, ale to prostě nedám. Tady to. Jitkada vypadá na velice hraný level. A myslím, že... Ne, tohle jsem nehrál. Au! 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 Ale pořád žiju, ne? A to je důležitý. Ne! Já jsem nežil? Sakra. A to jsem si myslel, že jsem žil. Dobrá, tak to uděláme takhle opatrně. Au. Žiju, ještě pořád žiju. Ještě pořád žiju. Au. No tak, televize. Ještě pořád žiju. Yes. Vyhrál jsem. Sice jsem někde po cestě ztratil Segway, ale na tom nezáleží. Tak tady zahrajeme teda ještě od Rafadose tady ten, když jsem předtím nedohrál tam ten. Aby mu to nebylo líto. Ježiš, tady budu muset lítat? Tak jdi pryč ty mi, ty mě nezajímáš. Tak hop. A nevím, proč jdu tak dlouho teda. Dobrá. Nebo musím letět teďka?
Jo, aha. Shit. Proč? Dobrá, tak já pojedu. Mezitím se tady na vás budu zasněně dívat, protože pojedeme ještě tak půl hodiny, než dojedeme k tomu, kde jsem měl. Já jsem totiž jako letěl, myslím, že tady už musím jako nějak uletět určitou část, aby mě to jako pustilo dál, proto je tady tak dlouhá plocha. Ale ne, to je jenom na nějaký šílený rozjezd. Tak. Cože? OK, to nedám. To rozhodně nedám. Rafadost se teda docela, jak to říct, ukázal. Tak. Tak co si zahrajeme ještě? Masfaj, tyjo, to nemám šanci tam vyletět přece, doletět. Tady to jsme hráli? Nebo tady to? Pogo Crash? Musíme si zahrát tady ten. Tak uvidíme, jestli jsme to hráli. Já mám takový pocit, že tohle, i když ne, tohle myslím, že jsem nehrál zrovna. Hop, a pokud jo, tak to zase tolik nevadí. Tak. Já myslím, že tohle jsem určitě nehrál. A to bude možná konečně level od Rafadose, který se mi dneska podaří dohrát. Můžeš tady odsaď jít ven? Tak, přesně. Přesně sem. Dobrá. Přesně sem. Au, au. Tady odsaď se možná nedostanu, proto si skočím sem tady na to auto. Což se mi nepodařilo, dobrá, já ho prostě přeskočím. To bylo jen tak tak. Ou. Oh. Ou, oh, dobrá. Tak pojď. Já skočím sem. A pak sem. To bylo opravdu jen tak tak, nevím proč je tady. Já jsem si myslel, že to je zase nějaká jako podložka, ono je to pneumatika. Nějakýho rozbořeného auta. Aha. Chudák auto teda. A moc se bude blbě dostávat, pokud se mi nepodaří udělat tohle. Oh, to bylo velice, velice elegantní. Tak, paráda. Tohle bych chtěl umět na pogotyči. Teda ne na pogotyči, já bych chtěl umět salto i normálně. Což je pravděpodobně asi jednodušší, než se ho učit na pogotyči. Hop. A tady to vypadá tak majestátně vždycky, když vyskočí a dopadne přesně. Hop, tak. Paráda. Opatrně. Hlavně nikde nezahyň. Au, au, ne. A nebo nespadni někam, odkud už není cesty pryč. Tak. Ah, dobrý, nevadí. Odrazíme se, od pneumatiky se moc odrážet nedá, evidentně. A jdeme do cíle. Tada! Jeden kotoul na závěr a dohrál jsem Rafadosův level, takže pro dnešek mám svůj cíl splněný. A tady to myslím, že jsme hráli, pokud se nemýlim. Nebo ne? Hop. Tak. Wow. A co to sakra bylo? Já myslím, že tohle jsem hrál. Jo, tohle jsem hrál a zjistil jsem, že je to opravdu nemožný. Woohoo! No, zjistil jsem, že se to hodně seká každopádně. Wow, jak mi to proletělo přímo hlavou. Dobrá, tohle asi nebude level, který jde hrát, takže jsem ho pravděpodobně nehrál. Že kdyby šel hrát, tak jsem ho hrál, tyjo, další 100% nemožnej. Jo, to je velice podobný, tak možná tady ten jsem hrál. Hop, tak. No tak. Hop. Tam, dostaň se přes okraj. Tak jo, tady ten jsem pravděpodobně hrál a ten myslím, že jsem i dohrál, pokud se nemýlim. A nebo jsem ho možná nedohrál.
To je taky možný. Já chci spadnout jednou na druhou stranu. Pořád padat tady na tu stranu je nuda. I když ono to asi jinam nejde. To je jako i masakr šílený. Au. Jak tam visí ta hlava za páteř? A už zase? Au. Myslím, že tady to bylo level. Já už si pamatuju. Tohle jsem dohrál tak, že jenom moje srdce dopadlo do cíle. A to jsem považoval za úspěch. Už je mi to jasný. Tak co tady, Dogus, tenhle level jsem hrál. Na kterém hrají zde Pogomena, OK. Já myslím, že tady ten jsem hrál, pokud se nemýlím. Hop. Já bych si v tom měl udělat pravděpodobně, no tak. Pravděpodobně nějaký pořádek trošku, když hraju ty levely od vás. Hop, tak. Jo, tady to jsem určitě hrál. Protože se dá dostat skrz tady to. To si pamatuju. OK, tak tohle jsem hrál. Dobrá. Black Star CRG Total Level. Ve spolupráci s Mac2Z. Dobrá. Tak uvidíme. Tak to jsem dohrál, si myslím. Proti tomu nikdo nemůže nic říct. Harpoon Run ve spolupráci s Black Star. OK. Nějak spolupracujou, kucí. Au, a Harpoon... Jo, to vlastně nemůžu hrát za tohle, ale... Ale, wow! Wow! Au! A už jsem to skoro měl dokonce i za Segojáče. To se moc často nestává. Že bych se vůbec dostal tak daleko za něj. Ne! Ne, au! Au! Pust mě! Au! A z toho se dostat nedá. To budu to muset zblokovat kolem prostě. Jinak to není možný. Au! To by bolelo. Představte, že by se to stalo vám. To by bylo docela hustý. Teda, ne pro vás samozřejmě. Tak. Jsem to docela přechytračil tenhle level, musím říct. Opravdu, jo, víte, snad si zahrajeme nějaký tady ty novější vodních. Tak, ano, je to jednoduchá hra. Musíš vystřelit Timmyho, a kdyby si chtěl vidět, jak dopadlo zvláštní scéna, nic pohled na Timmyho. OK. Takže jdeme katapultovat, jo? Au, a on musí sebrat všechny penízky, pravděpodobně. Au. Tak takhle se Timmy nestřílí. Takhle, tak jak to, že na první pokus se mi to povedlo tak relativně parádně. Timmy. To jsi mohl dát. Tohle bude těžký udělat. Zvlášť, když si u toho budu pořád rozbíjet hlavu. Ne, to nebylo ani trochu ono. Ne! Vždyť ho má! Vždyť ho měl! Jo, tak to bylo přesně to, co jsem chtěl. To se ne, že by se to nedalo, ono se to určitě dá. Ale pravděpodobně je to dost těžký to udělat. Jsem zkoušel něco jiného. Dobrá. Tuhle písničku. Mimochodem přeskočím. Protože to je něco s Ježíšem a to nechci poslouchat. Ještě tomu dáme pár pokusů. Pojď. Já nevím ani, jestli se bude počítat úspěch, když já umřu totiž. A ty mi dosáhne všech těch penízků. Ne, já myslím...
musí letět, jinak to nepůjde. Jenže, jak to mám udělat, aby letěl? Jo. A máš to, Timmy. Sakra. Jednou se mi to povedlo úplně přesně, když jsem ho tam prostě odpálil strašně parádně, něco jako tohle, ale lepší. A teďka už to za boha nejde. Jo, jau. Myslím, že to ty mi ho asi bolelo. Jo. Ne, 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 já jsem ho zblokoval svojí vlastní hlavou, která se oddělila. Tohle bylo relativně ono. A tohle ne. Ani trochu. Ne, ty, to je nemožný. To se nedá, nedá se to udělat. No, ne, že by se to nedalo udělat, ale je to dost těžký to udělat. Tak co, Rafado, co máš tady pro mě? Penízek, tak. Hop. Au. Mám pozbírat všechny penízky, jo. Tak to zkusíme. A zkusím u toho neumřít, teda. Au, dobrá, au. Jo. To bylo přesně ono. Opatrně. Tak jeď. Já se zkusím takhle jako svíst po zádu. Ale jako přežil jsem tady tu část, když nic jinýho. Což je důležitý. A je tady něco. Tamhle něco je. Tam je ještě jeden penízek. Ne! Tak, dobrý. Po zádech to evidentně nejde. Protože nohama penízky sbírat prej nejde. Au, tam byl jeden. Já ho potřebuji vzít. No tak, jeď. Tak ne. Přesto se to pořád zasekávám. Tak, mám ho. Dobrý. Teďka se musím nějak. Ne, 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 tohle nebylo to, co jsem chtěl udělat. Tak, oh, tohle bylo skoro ono. Oh, shit. Yes, oh, tohle je přesně ono. A jak mám. Ne! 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 Rapados! Co mi to děláš? Víte co, já zkusím jet na druhou stranu. To je možná to, co máme udělat. Jet na druhou stranu. A. Oh. Shit. Ale jak to mám udělat? Tak, a jeď, ne, ne, ne. Dobrý, žiju, to je nejdůležitější. Wow. Tak. Ne! Končím. Rafados. Ty jsi mi to dneska nandal, teda musím říct. Ach jo, dělejte ty levely lehčí. Tohle nikdy nemám šanci dohrát. Nicméně, to bude pro dnešní epizodu všechno. Nezapomeňte dát like videu jako obvykle, pokud se vám líbilo, když třeba lajky normálně nedáváte, jako tam pokud jde šoupnout. Taky samozřejmě pořád vytvářejte dál svoje levely, protože jak vidíte, já je hraju a snažím se jich zahrát většinou co nejvíc to jde. Dejte mi odběr, pokud chcete vidět víc videí ode mě, já vám moc děkuji, že jste se dívali a uvidíme se příště. Mějte se.